přátelé, pro štěstí všech už jedu konečně holiči. Jenom, že nevím, kde to má, to budeme muset najít. Já totiž jsem tam mega dlouho nebyl a asi se sundám tu bundu. Because je mi horko, moc nestívám, takže to bude jízda. Samozřejmě jezdíme po německých dálnicích. Páč mám kadeřníka až v Německu, takže jedeme jedině, hele, před náma jede teď Němec, jedeme jedině po německých dálnicích. Doufám, že mám cash na holiče, to bylo hodně trapný. Tam je jak self-made businessman, ale jo, něco tam je. Už se trošku naladíme, tam kde jsou banky, kde něco banky dá. Ale totiž, jak si neumím moc parkovat, jo. Upřímně, jak přijedu domů a tam to postavím, jak se mi povede, takže nejsem slavný v parkování. Ale to pamatujte si mi teďkon, jo. Mám jak píča podle jistých lidí v komentářích. Já vám ukážu, jaký ze mě bude fešák. Jenom se jdu podívat, jak to vypadá s tím parkováním. Nestojím jak koto. Ale kámo, není to tak hrozný. Co ale ještě udělám je, že couvnu. Stojím dokonale a nikdo mi nemůže nic říct. Tak jsem odstřihanej, konečně, máte klid. Jsem odstřihanej, jsem se na 2 měsíce. A jedeme domů, protože mám ještě moc práce. Já si sundám toto, nastartujeme, já jsem zavřený. Sundám tohleto. Jedeme odsud. Vezmeme to zase přes německou dálnici. Tyhle, proč? Já bych mu dal takový klakson, kdyby mi fungoval. Má 6 metrů, ty vole. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I'll make your mind go crazy and lose control. So come and ooh, ooh, bad, bad, bad body. Ooh, ooh, bad, bad, bad. So come and move my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights on, baby, let your body go. I'll make your mind go crazy and lose control. So come and ooh, my body is there for the night. I just want the party. Jsme se jí projeli, parádička, já jsem spokojený. Přijdu domů a půjdu dělat videa. Jo, teď už se ta spotřeba moc nezmění, ale máme krásných 14 litrů na 100. Ty oktávky buď jezdíš za 11 nebo za 15. No. Ještě jsem to vzal přes tu německou dálnici, že jsem jel fakt jako, jsem si to úplně zkrátil, když tam byl docela provoz. Takže jezděte po německých dálnicích.